A zrovna ti to nejde, viď? Když mi to máš ukázat, a ty tomu už máš tak dlouhý řečízek. Perfekto. O, taky živý, ne? Tak, hezky na prstík, ano. Protáhneme. Výborně. Tak až to budeš mít větší, tak zase uděláme, jako Vašík udělal. Tak si uděláš tácek pod hníček, jo? Tak hezky, ve prostředu je nějaký kolečko. Tak pořádně si to namazej. Kde pak máme ten řetízek tady? Tati? Nevím, ta tam nemůže přijít. Ještě je brzo. A pomalinko si to vyrovnávej. Vždycky to přitípni.